Čusík lidi! Jsem tu zpět při dalším tutoriálu. Dneska si ukážeme, co vašemu mobilnímu telefonu ubírá megabajty, nebo snad i gigabajty, tak se na to pojďte podívat. Dejte nastavení a aplikace a dejte si tam spuštěné. A jak vidíme, ještě nevidíme, a jak vidíme, tak spoustu spuštěných aplikací zabírá spoustu místa, máte to vpravo, hned nad tím časem. Ten čas znamená, jak dlouho už jsou spuštěné. Třeba Messenger, proč ho mám puštěný? To nevím, tak ho zastavím a hned se nám 22 MB uvolní. Naprosto úžasné. Takže to by bylo asi vše. Doufám, že vám to pomůže, mě to rozhodně pomohlo moc. Takže asi se rozloučíme, takže čusík. Čus.